samozřejmě naprostá většina té práce tak bylo na Milanovi, ale já jsem měl ten nápad. Protože i docela často jezdím takhle jako spolu. A já většinou fotografuju, Milan natáčí a vím, že Milan udělal i nějaký záběry i prostě mě, tak jsem se mu ozval, řekl jsem, pojďme zkusit udělat takovou multimediální věc, to video. Já vím, že je to velká práce jakoby na něm, ale nakonec do toho šel a stalo to za to. No. Je to trošku náhoda doopravdy, protože já jsem jel na Kumbh Melu do Indie, do Allahabadu dělat dokument pro Českou televizi. A zároveň jsme se tam prostě setkali s člověkem, s Čechem, mnichem hinduistickým, který už 11 let žije někde v Rajasthánu, v Indii a v klášteře a on vlastně nám dělal průvodce. Takže to byla taková zajímavá story. Ten mnich plus Honzovi fotky a do toho nějaký video, takže jsme to dali na Czech Press Photo a já jako ryze fotograf amatér jsem vyhrál Czech Press Photo, což mě docela těší. Tak já se necítím jako ryze amatér video, kameraman, takže je to vlastně dobrý. Tak já vím, že Honza měl největší problém, když zůstal asi 3/4 hodiny stát mezi těma milionama lidí, když se odcházelo z Kumbh Melu. Můžeš to popsat, ne? No, je to největší svátek, je to největší setkání lidí v historii lidstva, který je jednou za 12 let a když se říká, že v Indii je lidí fakt hodně, tak při tomhle svátku jich je tam několik desítek milionů. Ten hlavní den jich tam bylo asi 40 milionů a pro nás je to skoro nepředstavitelné takovýhle množství, protože takovýhle množství se sejde třeba na území třeba třetiny Prahy 1. Takže jakýkoliv pohyb je tam velmi komplikovaný. Taky právě došlo k tomu, že jak se ty 100 000 a miliony dalších lidí hrnuli dopředu a vepředu vlastně už nebylo kam jít, tak tam vlastně jakoby došlo i vlastně... No, určitě to není pro nikoho, kdo trpí klaustrofobii, protože Honza zůstal uvězněný mezi těma 1000 lidma a nemohl se vůbec hnout. No, ale dopadlo to dobře, na rozdíl od jiných, kde bylo několik desítek lidí, kteří byli ušlapáni. Já si pamatuju, pro mě byl největší zážitek, když jsme spali ve stanu, protože aby člověk stihnul být včas, to znamená asi třeba ve 4 ráno na tom koupání, protože to je ten nejlepší okamžik, kdy ve 4 mezi 4 a 5 ráno, tak vlastně jsme spali s těmi poutníky ve stanu, kde bylo asi takových 300-400 hinduistů a mezi nimi jsme tam někde byli schoulenými ve spacácích, tak to bylo hezký. No, pro mě to zase takový zážitek, tohle zrovna nebyl, protože já jsem se vůbec nevyspal. Ale co pro mě byl asi největší zážitek, když jsem se podíval do té gangy, bezesporu ta ganga musí být posvátná, ale když oni si to naberou do té lahve a ta lahev je průhledná, tak jako docela člověk jako trne a oni si to nabírají proto, že nejenom aby si to uchovali pro sebe, ale oni to i pijou. Takže v té ganze určitě něco musí být, protože žádný epidemie tam není. Oni tvrdí, že tam je stříbro, že v ganze je stříbro a to vlastně tu vodu jako pročistí, takže není to tak údajně, není to tak jako strašně špinavý. No a ještě k tomu svátku, on je to jednou za 12 let, jednou za 6 let je takzvaná malá Kumbh Mela a oni mají vypočítáno, že právě ten účinek té gangy, ten jeden den, jednou za 12 let, tu určitou hodinu je ten největší. No. A musím teda říct, že ač nejsem příliš věřící, tak jsem tam les do té gangy taky. Ale jenom pochodníky tam byl. Ano, ale je pravda, že ten můj důvod víc než duchovní byl chtíč tak mít nějaký ty dobré fotografie. Dnes tady máte před sebou vítěze videosekce a Jan Šipík říká, že je jediný, který s Milanem Šímou vydrží a Milan Šímar říká, že je jediný, který vydrží s Janem Šipíkem, takže vytvořili takovýto hvězdný tým a z toho vznikají dokumenty. Teď ty lidi jdou a vy teda můžete jít jedině taky. A to znamená dopředu. Nemůžete ani doprava, ani doleva zastavit. A teď z ničeho nic prostě, nevím proč, ale policie tu první vlnu zastavila. Takže půl hodiny to šlo, ale potom už to bylo čím dál tím horší, protože došlo k obrovskému presu a určitě někteří z vás zaregistrovali ty zprávy, že tam došlo k ušlapání několika desítek lidí, tak dostal jsem se prostě do této situace, ale stejně... Kdyby se tohleto,
takováhle spousta lidí přišla kamkoliv v Evropě, tak budou 10 000 mrtvých.